Během mezinárodních závodů v Nebanicích u Chebu jsme si pozvali k mikrofonu trenéra rodiny nesvačilů a vlastně národního týmu pro Normandii Theo Timmermana. Hello. Hello. Já bych se rád zeptal, jak vůbec začala spolupráce s rodinou nesvačilů a s trénováním potenciálního českého národního týmu. How it started? That's a good question. You can better explain that than me. Říkáš, že to může vysvětlit než on. My jsme se vlastně setkali loni na mistrovství Evropy v Ižáku. Nějakým způsobem jsme si začali povídat o tom, co by se dalo dělat společně, jak možná trénování a vůbec nějakým způsobem bychom mohli spolupracovat. A postupem času vlastně Theo přijel do České republiky, jedna kvůli nám, druhá kvůli vlastně spolupráci s některými dodavateli materiálu, a tak jsme to vlastně dali dohromady. Jaké byly první zkušenosti s českými vozataji a které byly největší jejich slabiny? What were your first impressions or the first experience with the Czech drivers, and what were their largest, biggest weaknesses? One of the biggest problems, I think it was, some of them is experience and material-wise. Discipline in the dressage definitely, you know, but in the meantime they're improving a lot and I think they will be there right in time. Že na začátku se trošičku bál toho, že vlastně někteří jsou zkušenější, takže nevěděli, jak to vlastně budou brát. Trošičku jsou problémy někdy s vybavením nebo vlastně s kvalitou vybavení a disciplínou třeba u drezury a těchto věcí, aby se na to zvykli, že se to skutečně ty věci musí dělat jakoby na drase pořádně vždycky, ale v mezičase se všichni hodně zlepšili a ty pokroky jsou poměrně velký. Kolikrát jste již společně trénovali s českými vozataji a jak vlastně probíhá příprava v období mezizávodním a pak těsně před některými důležitými závody? How many times have you been together? How many trainings have you had together with a team? And how does the preparations work between the competitions and right before the competitions? I think we have now about 6 times together in training and also on some competitions. And after training and competition, we try to give them some homework to make a preparation for the next competition and try to get another improvement in the meantime. Takže teďka to je asi po 6., co jsme dohromady, jednak na soustředěních a druhak na závodech. A vlastně ta příprava mezi těmi závody je vždycky vlastně na základě těch soustředění zkušeností anebo z těch závodů dostanou všichni domácí úkoly, věci, na kterých mají pracovat, tak aby se zase příště zlepšilo a pak se kontroluje, jak na tom zapracovali všichni. Jak spolehliví a svědomití jsou právě svěřenci pana trenéra, jak dobře plní ty zadané úkoly? How well are they taking this? How well are they listening and following the instructions or the homework that they get during the trainings and the competitions? In my opinion, they improve a lot and they're pretty serious about the whole thing. Otherwise, we wouldn't improve to keep on doing this, you know. I think it's really important from both sides that you see improvement. And of course, 6-7 months is not a lot compared to most people doing years, you know, time and training to get to that result. So I think they do really well. Že se všichni většinou snaží, že je vidět, že to berou vážně, což je důležitý pro obě strany, že ty výsledky jsou prostě vidět, jak by to nemělo smysl to dělat. Na druhou stranu 6-7 měsíců je poměrně krátká doba ve srovnání s tím, že některý lidi to trénují léta, takže určitě ty výsledky dlouhodobější si na ně ještě musíme počkat, nicméně je to vidět a všichni se zlepšují. Jak konkrétně jste se připravovali na tyto závody v Nebanicích? How exactly were you preparing for this competition here in Nebanice? No, there's not special about this competition. When we started this cooperation, it was for us important. We started that at some point, and the final goal for this year is the World Championships. So everything we do and training is going towards the World Championships. So Nebanice is a part of that. You know, it's not just Nebanice. Že konkrétně na Nebanice nebyla žádná speciální příprava, protože ten náš cíl skutečně jsou světové jezecké hry v Normandii, na který se snažíme to všechno načasovat, takže konkrétně na Nebanice nebylo nic speciálního, protože tyhle závody jsou jedny ze série vlastně těch přípravných věcí na to naše finále.
Můžete tedy prozradit, jak bude probíhat ta následující příprava v měsíci a půl řádově nebo ve 2 měsících před světovými hrami? Could you please, disclose, how the next preparations are going to work out in the next month and a half before the World Equestrian Games? First, we're going to see this competition. In training and competition is always different. The competitions have to be happening. So tomorrow afternoon we know a lot more. Then we see how far they improved again and where the weak points are and what points we have to work on. And from there we go, to see what the steps are in the next few weeks. Takže uvidíme vlastně tady na těch závodech, jak se bude dařit, jak ty skutečně změny budou, nebo ty pokroky budou nebo nebudou vidět. Zítra odpoledne budeme chytřejší. Na základě výsledků z těch závodů a objevení nových slabin víceméně určíme, co bude potřeba dělat v příštích několika týdnech. S jakými ambicemi si myslíte, že může český národní tým odcestovat na světové jezdecké hry? Jaké byste dnes tipnuli jejich umístění? What do you think the realistic ambitions are for these guys, for the Czech national team at the World Equestrian Games? Based on your knowledge and where they are, how do you think they could rank in the in Normandy? Nation? Jako tým? Jako tým i jako jednotlivci. As a nation, and as individuals as well. As nations, I will guess between 5 and 8 position. Jako tým, jako národní tým si myslí, že by to mohlo být mezi 5. a 8. místem? And individual, that's a good question, this depends how well they do the best. Individuálně je to velice složitá otázka, záleží na tom, jak moc budou všichni schopni vytěžit a ukázat to, co v nich opravdu je, jak se jim to povede konkrétně na té soutěži. I think there's a possibility, for some of them to end up somewhere, in my opinion, between 15 and 30. Že si myslí, že by mohli s většinou skončit mezi 15. a 30. místem. My tedy budeme doufat, že minimálně takovéto očekávání našeho vozatého splní. Samozřejmě vše budeme bedlivě z Equity TV sledovat. Thank you very much for interview.